O výstavě hlinecké akademické malířky Miroslavy Zichové v Hlinecké městské galerii jsme vás již podrobně informovali, jak v samostatné reportáži, tak i ve speciálním kaleidoskopu, kde jsme vám přinesli i obsáhlý rozhovor s autorkou. Výstava trvala v Městském muzeu a galerii do neděle 8. listopadu a předešlý pátek 6. listopadu se ještě k příležitosti výstavy konala autogramiáda Miroslavy Zichové, spojená s uvedením knihy o díle hlinecké malířky. Kniha s prostým názvem Miroslava Zichová je dílem spisovatele a autora Pavla Ondračky, který se věnuje převážně výtvarnému umění. Knihu vydalo v nákladu 300 kusů Městské muzeum a galerie Hlinsko společně s Miroslavou Zichovou. Autorka během pátku zájemcům zakoupenou knihu na místě podepisovala. Knížka v pevné vazbě obsahuje 144 stran textu a 170 reprodukcí, mapujících kompletní dílo malířky, grafičky, keramičky a restaurátorky Miroslavy Zichové. K jejímuž významnému životnímu jubileu se uskutečněná výstava v Hlinecké městské galerii konala. Další výstava, která zde bude k vidění, se již tradičně ponese ve vánočním duchu. Městské muzeum a galerie Hlinsko připravuje spolu s výtvarným oborem zdejší základní umělecké školy výstavu Andělské rojení, doplněnou o v Hlinsku velice oblíbené lidové betlémy. Tato výstava se bude konat od 27. listopadu.